Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 63, 18, 22, 44, 43, 29, 15, 68, 74, 3, 2, 67, 69, 6, 7, 75, 64, 14, 50 a číslo 21. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 2, 0, 2, 1 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.